Elektrické řetězové kladkostroje jsou určeny k vertikálnímu zvedání a pokládání břemen a jsou-li vybaveny pojezdem k jejich horizontálnímu přemísťování. Kladkostroje se používají ke zvedání břemen i montážním pracím ve všech odvětvích průmyslu, včetně malých dílen, kde je potřeba manipulovat s břemenem těžším než 50 kg. Kladkostroje mohou být lanové nebo řetězové, poháněné ručně nebo elektrickým, případně pneumatickým motorem. Kladka je jednoduchý stroj, jehož hlavní částí je kolo s drážkou po obvodu pro vedení provazu, lana nebo řetězu. Má všeobecné využití při zvedání tělesa, při změně působení síly. Spojením pevné a volné kladky, popřípadě několika takových párů, vzniká kladkostroj. Pevná kladka umožňuje změnu směru lana a tím i působení síly. Volná kladka sílu zdvojnásobuje. Samotné zdvíhací ústrojí elektrického kladkostroje sestává z motoru, dvoustupňové převodovky, pružné spojky, řetězové skříně a kladnice. Spojka je osazena z toho důvodu, že nelze zaručit přesnou souosost řídelů, převodovky a řetězové skříně. Také dokáže tlumit vznikající rázy záběrem motoru nebo samotným navíjením řetězu. Zdvíhání a spouštění břemene umožňuje pohon zdvíhacího zařízení, které obsahuje motor, brzdu a převodovku. Hlavní pohonná jednotka, trojfázový asynchronní kroužkový motor, je řízený frekvenčním měničem. Od motoru se přenáší kroutící moment pomocí hřídele a spojky přes brzdu do převodovky. Převodová skříň se vybírá z typizované řady převodovek pro daný převod a výkon, který má přenést. Kladnice je prostředek pro zvedání břemene kladkostrojem se dvěma nosnými řetězy. Kladnice je spojení řetězového kola a háku pomocí postranních plechů bočnic. Řetězové kolo je uloženo v čepech v ložiskách. Celá sestava je pak umístěna v bočních krytech. Bočnice je díl, kde dochází k namáhání na tah a otlačení, proto musí být její průřez vhodně navrhnut. Celková délka bočnic musí být navržena tak, aby byla vymezena vzdálenost mezi kolem a hákem, kde je umístěna matice. Bočnici jsou šrouby pro spojení s protikusem. Řetězová kladka je v podstatě ozubené kolo, které má po obvodu kapsy, do nichž zapadají řetězové články. Aby nedocházelo k nadměrnému opotřebení, je kladka vyrobena z oceli 12050, je kalená, případně s cementační vrstvou v místě zubů. Hák je uložen buď na zvláštním nosníku, příčníku, nebo tak, jak je na modelu, přímo v bočnicích. Hák je pro snadné otáčení a zachycení axiální síly uložený v axiálním kuličkovém ložisku. Na dříku háku je vyhotoven metrický nebo lichoběžníkový rovnoramenný závit, na kterém je připevněna matice. Pojezdové ústrojí je namontováno na nosnou konstrukci kladkostroje a nosník typu I. Tento nosník je vzhledem k šířce kol zároveň nejmenší možný. Podvěsné kladkostroje se pohybují pod příčným nosníkem jeřábu na pojezdových kolech a bývají vybaveny ručním řetízkovým nebo elektrickým pojezdem. Poháněna je vždy polovina kol. Podvěsné kladkostroje mají pojížděcí kola s nákolkem pouze na jedné straně. Nákolky mají zachycovat boční síly, kolmé k jeřábové dráze a jeřáb či kočku po kolejnici vést. Bez nákolku mohou být jen kola, která nezachycují žádné boční síly.
Pojížděcí kola jsou buď hnací nebo hnaná, uložená v kluzných nebo valivých ložiskách. U hnacích pojížděcích kol může být pohon přímý, kde je poháněn řídel kola, nebo je kolo poháněno ozubeným věncem přišroubovaným na pojížděcí kolo. Běžná kola jsou litá z oceli. Dnes se pro těžké podmínky vyrábí kola z legovaných ocelí. Pevnost na činné ploše kol se zvyšuje kalením. Motor zdvihu je samostatnou montážní jednotkou. Chladící ventilátor je umístěn na hřídeli pod krytem. Motor je k převodovce připevněn přírubou. Od motoru se požaduje regulace rychlostí ve velkém rozsahu, častá změna smyslu otáčení a elektrické brzdění při spouštění břemene. Všechny tyto vlivy vyžaduje robustní konstrukci motoru. Jeřábové motory jsou speciální asynchronní trojfázové motory s kroužkovou kotvou. Mají velkou přetížitelnost, jsou povrchově chlazené žebrováním s vlastním ventilátorem. Mají celkově zesílenou konstrukci, hlavně hřídele, pevnější provedení statoru i rotoru. Izolace a impregnace vinutí je zlepšená. Kotoučové brzdy mají v porovnání s ostatními typy brzd lepší odvod tepla, menší rozměry, delší životnost obložení, kratší reakční dobu brzdění. Pro své výhodné vlastnosti se tyto brzdy často používají u novějších manipulačních zařízení. Koncový vypínač zdvihu omezuje zdvih stanovením horní a dolní polohy háku. Na závěsném ovladači je nouzové vypínací tlačítko, které okamžitě přeruší pracovní postup. Pro plynulou regulaci rychlosti zdvihu se používá mikroprocesorově řízený měnič kmitočtu, lze dosáhnout až dvojnásobné rychlosti zdvihu. Pružinová brzda je jednolamelová kotoučová brzda se dvěma třecími plochami. Brzdný moment je vytvořen třecím stykem vyvozeným tlačnou pružinou. Brzda se odbržďuje elektromagneticky. Při brždění je rotor uložený posuvně na náboji, přitlačován třecím plochám. Třecí obložení bez azbestu zajišťuje vysoký brzdný moment při nízkém opotřebení. Pro uvolnění brzdy se cívka elektromagnetu vybudí, tím se vytvoří síla, která překoná sílu pružiny a přitáhne kotvu a tím se uvolní celá brzda. Zvedací zařízení s kluznou třecí spojkou mají spolehlivě zabraňovat tomu, aby během obsluhy nedošlo k nadměrnému zatížení zvedacího zařízení. Díky konstrukčnímu principu kluzné třecí spojky dojde při dosažení stanoveného přetížení k prokluzu a zamezí se tak dalšímu ještě většímu zatížení zvedacího zařízení. Kluzná třecí spojka tedy zajišťuje dvojí bezpečnost. Na jedné straně chrání zvedací zařízení a na druhé straně zvyšuje trvanlivost a životnost zvedacího zařízení. U řetězového mechanismu je nosným prostředkem řetěz, který je poháněný řetězovou kladkou. Oproti lanovému bubnu je kladka mnohem menší, řetězové kladkostroje jsou proto zpravidla menších rozměrů. Řetězových kladkostrojů se obecně užívá pro menší zdvíhací rychlosti. Svařované řetězy se skládají z článků, které jsou odporově svařeny z ocelí se zaručenou svařitelností.
Pro ovíjení přes řetězovou kladku se používají krátkočlánkové, dlouhočlánkové jsou pro vázání břemen a ke kotvení. Výhodou těchto řetězů je, že se mohou ohýbat ve všech směrech. Řetězy kladkostrojů jsou nosné prostředky, které podléhají úřednímu schválení. Řetěz musí být kontrolován před uvedením do provozu a pak dále pravidelně. Kontrola musí zahrnovat prohlídku článků, zejména na styčních místech, a kontroluje se opotřebení, vytváření trhlinek, deformace a jiné poškození. Součástí lanového mechanismu zdvihu je lanový buben, na kterém je navíjeno konopné nebo ocelové lano. Výhodou lan je nízká cena, malé provozní náklady, pružný a tichý chod a malá hmotnost. K uchycení lana jsou určeny tři závity, nacházející se na obou koncích drážkovaných částí lanového bubnu, kde jsou pomocí lanových příložek uchyceny k bubnu, přičemž je využito i několikanásobné opásání lana kolem bubnu. Úhel náběhu lana nepřesahuje 4 stupně. Pro docílení maximální životnosti lana je navržen buben tak, aby lano bylo pouze v jedné vrstvě. Drážkovaný buben zajistí lepší navíjení lana a menší opotřebení než hladký buben s použitím navíjení ve více vrstvách. U lanového bubnu se vzhledem k většímu průměru tlak na bubnu více rozloží, buben se většinou svařuje, volí se materiál 11523. Lana, která se používají u lanových bubnů, jsou buď konstrukce Seal nebo konstrukce Warrington. Lana jsou vybavena textilní vložkou, které se říká duše. Životnost lan je vždy omezená, nebývá výrobce přesně stanovená, ale v každém případě ji lze zvýšit pravidelnou údržbou, kontrolami a mazáním. Elektrický kladkostroj je zdvíhací zařízení, sestavené z elektromotoru, mechanického převodu a navíjecího bubnu s řetězem nebo lanem. Je základní součástí jeřábu. Ve spojení s kladkostrojem tvoří zdvíhací mechanismus.